Protože už jsme se na něj dlouho těšili. Já sleduji, pokud jsem doma, tak sleduji samozřejmě ty pořady a celá se zasměju. Já taky, je to napínavý, někdy je to taky vážnější, někdy je to humorný, někdy trpím za ty účinkující. Tak uvidíme dneska. No to vůbec ne. Na to se nedá připravit přece. To nejde. To netušíme. Ale co jsme ho potkali na chodbě, tak říkala, že to bude fajn. No já bych měla. Jo? No, já bych měla. Kde se bral tu sílu pozvat si jako jednoho hosta dvě blondýny najednou? Těšíme se. No těšíme se, samozřejmě. Těšíme se. Nakonec improvizace, to je ono, ne? Nějaká slzička může padnout, to nevadí. No, uvidíme. Uvidíme. Necháme se překvapit.